Zdravím příznivce Terracanu. Co pak to tady dneska máme? Máme tady nějaký filtr Delphi 296 i s kompletním tělem, dále redukce mosazný z 8 mm na 10 mm, z 10 na 12 tečko, potom objímky ocelový a taky náhradní šroubení. Dále tady jsou hadice, tohle je palivová hadice o průměru 8 mm vnitřní, toto je hadice o vnitřním průměru 10 mm, odolná chemikáliím a tato poslední je 12 mm, tu nakonec nebudeme potřebovat. Možná se ptáte, proč tuto úpravu vůbec dělat a jestli to má smysl. Určitě víte, že Terracan má vstřikování Delphi. To je poměrně citlivý common rail systém a když natankujete nekvalitní palivo, tak vás čeká kompletní výměna palivového systému, což znamená repase nebo výměna vstřikovacího čerpadla, vstřikovačů, důkladné vyčištění nádrže od zbytku špon, vyčištění hadic a samozřejmě nový palivový filtr. Inspirovali mě majitelé Terracana ze Švýcarska, kteří s tímto autem procestovali celý svět a tankovali také v zemích, kde sice palivo stojí litr 1 dolar, ale i jeho kvalita je velmi, velmi mizerná. Takže oni si nainstalovali tento Delphi předfiltr a celou cestu neměli jediný problém s palivem. Takže jsem se rozhodl, že stejnou úpravu udělám i já u svého auta. Rozkreslil jsem schéma, jak je vlastně celé palivové vedení a je to poměrně prosté. Z nádrže jde 10 mm trubka, která jde do balónku se zpětným ventilkem, potom do předehřevu nafty a z předehřevu půjdeme do našeho přídavného filtru Delphi a z našeho přídavného filtru půjdeme do originálního filtru Delphi. Z Delphi filtru musíme zredukovat z 10 mm na 8 mm trubku, která půjde přímo do vstřikovacího čerpadla. A dále tady z toho filtru jde přepad. A ten přepad jde na přepad čerpadla a spojí se to na téčku a zpětně to jde do nádrže. Zjistil jsem jednu takovou zvláštnost, ten přídavný filtr nelze vůbec nikde v České republice zakoupit. Hledal jsem na Google několik hodin a nakonec jsem ho musel objednat z Německa. Ani v sousedním Polsku jsem ho nenašel, tak snad budete mít víc štěstí. Případně tady přikládám stránky, odkud jsem ho objednával já. Zde je originální zapojení palivové soustavy pomocí trubiček s plastovýma rychlospojkama. Jak se ukázalo, tak tyhle rychlospojky můžou dělat problémy. U mě konkrétně v napojení u nosníku začaly rosit a až skapávat. Jo, takže systém se mohl dokonce i zavzdušňovat, což u Terracanu je potom problém, protože nemá palivový čerpadlo jakože podávací. Tady už je vidět původní vedení, všimněte si, jak je to všechno od nafty mastný, takže tam to protéká v těch plastových čtvercových konektorech, který tam vidíte nahoře. A já se rozhodnu všechno předělat na hadice a klasický ocelový spony. Originální hadice jsem sundal, tady vidíte ty koncovky, na které já napojím ty nový. Udělám to celý úhledně, takže vyrobím držák nového filtru a bude uchycený za původní dva šrouby, které držej objímku starého filtru. Tady už vidíte vyrobený držák, je to normálně z oceli, většinou 4 mm. Jsou tam vyvrtané díry na nový filtr
a zároveň díry na umístění do původních otvorů od starého filtru. Vyzkoušíme, jak to tam sedí. Ještě jsem se zapomněl zmínit, tento filtr má taky odlučovač vody. Dole je skleněná nádoba, kde uvidíte případně vodu a taky tam je dole plastový uzávěr, kterým se ta voda vypouští ze systému. Thank you.
Když předělávám celý palivový systém, tak rovnou vyměním originální filtr. Tento už má na to zhruba 15 000 km. Měním ho radši takto často. Nestojí moc peněz. Označení je HDF 924 Delphi. Tady vidíte nový filtr, obal Delphi, stejný model. Toto je čidlo, které detekuje vodu v palivovém systému. Pakliže by byla voda v palivovém systému, oznámí vás o tom červená ikonka na palubní desce. Taky si dejte pozor, pokud se vám přeruší vodiče od tohoto čidla, stejně se vám rozsvítí kontrolka. Při výměně palivového filtru jsem zjistil, že původní balonek už je poměrně dost puchřelý a jeho stáří je jenom 2 roky, takže dávejte si na to pozor. Tyto balonky jsou často problematické, je tam zpětný ventilek, který nefunguje, padá nafta, takže kontrolujte. No a já pokračuju v nekonečném tahání hadic, utahování sponek a připojování celého palivového systému. A mám hotovo. Nekonečné hadice se konečně povedlo trošičku uspořádat, ale chyběly mě 2 spony, tak jsem tam dal obyčejný hadicový, dokoupím, předělám. Určitě mám plánu ještě ty hadice tam trošičku líp uspořádat, aby se neprodřely, líp uchytit. Teď už zbývá jenom ručním balónkem natlačit naftu do obou filtrů, aby se zalily, aby nafta doputovala do čerpadla a zpátečkou se vrátila zpátky do nádrže. Během tohohle pumpování jsem si všiml, že dole z té plastové zátky odkapává nafta, takže jsem přestal pumpovat, dotáhnul jsem šroub na filtru, to pomohlo, už nic neteče, takže je to v pořádku. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o tomto motoru, o problémech moderních common railů. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa, za vaše lajky, komentáře, odběr.
a těším se na vás u dalšího videa. Nyní si můžete poslechnout studený start a že to funguje.